Já myslím, že to je i důvod, proč z těch 15 firem, co byla v inkubátoru, si myslím, že jsme jedni z mála, co vůbec přežili těch 10 let na trhu. Ta vývojová stránka byla na skvělé úrovni, ale neměli tu obchodní část a nedokázali ten produkt uvést na trh. Jakým způsobem se to dělá, aby firma dokázala být na špici toho, co se ve světě v oblasti svého oboru děje a ideálně ještě trošičku vepředu? Nesmíte jít brzo spát. Vítám vás u dalšího vydání Exportního zrcadla, které pro vás připravuje portál Business Info. Dnes bychom vám rádi představili firmu Workswell, která se zabývá výrobou tzv. Termovizních systémů. Firma existuje od roku 2010 a dnes už má na kontě několik zajímavých úspěchů. Mezi její klienty patří nadnárodní korporace jako BMW, Škoda, Renault, Honeywell nebo třeba Technologický institut MIT. Firma Workswell se pyšní především svojí unikátní termodynamickou kamerou. I proto jsme si dnes pozvali pana Jana Kováře, jednoho ze tří společníků firmy, abychom mu položili několik otázek. Pane Kováři, vítám vás tady a díky, že jste přijal naše pozvání. Dobrý den. Mohl byste nám prosím na začátek vysvětlit, jak fungují ony termovizní systémy? Pokusím se o to. Termokamery nebo termovizní systémy, někdy taky infračervené kamery, slouží k vyhodnocení povrchové teploty vzdáleného objektu. Termokamera je nejčastěji známá v podstatě jako noční vidění namontované na helikoptéře nebo nějakém nosiči. A my se věnujeme právě vývoji a výrobě těch samotných kamer, které se pak někde integrují. Vy jste začínali podnikat v inkubátoru ČVUT. Když se podíváte zpětně, mohl byste vyhodnotit nebo shrnout hlavní pozitiva, ale třeba i negativa toho, když se biznes rozjíždí v inkubátoru? My jsme vlastně před skoro už 10 lety s kolegy měli myšlenku, že bychom rádi založili firmu, která by vyvíjela řídící systémy, což je úplně jiný obor, než aktuálně děláme a ke kterému jsme v podstatě se dostali. Ten inkubátor byl založený v kooperaci mezi ČVUT a dalšími státními organizacemi a umožňoval nám zjednodušit ten přechod z toho prostředí neznalého biznisu do toho reálného světa z hlediska založení společnosti, nějaké právní ochrany, služeb, které jsou nezbytné vlastně pro chod firmy. A proto jsme se přihlásili a byli jsme tam přibližně 1,5 roku. Což nám do značné míry pomohlo neřešit na začátku triviální záležitosti, které jsou nezbytné z hlediska provozu hlavně. Myšlenka toho inkubátoru byla velmi dobrá, ovšem ta realizace jaksi kulhala. A to byl taky důvod a negativum, proč jsme pak se museli už přemístit do jiných prostor a vylítnout ven z toho hnízda. Takže inkubátor nám určitě pomohl. Myslím si, že v tehdejší době to bylo možné zvládnout lépe, ale život to tak přinesl. Tak, a mohl byste konkrétněji, co bylo to, co tam trošku kulhalo, jak jste zmínil? Jedna z věcí, která nebyla úplně, myslím, vhodná pro reálný biznis, byla prostor, reprezentovatelnost toho prostoru, protože ta tehdejší budova byla využití nějaké staré části ČVUT, takže jakási podoba té společnosti potom před zákazníkama a samozřejmě nezkušenost těch lidí, kteří nám poskytovali pomoc. Od inkubátoru bych čekal právě to, že začínající firma by měla mít nějakého mentora nebo nějakou osobu, která má dostatečné zkušenosti nebo aspoň ví, na koho se obrátit v případě nějakých problémů. A to tam chybělo. Čili když jste se potom přesunuli do toho v úvozovkách reálného biznesu, tak na co hlavně jste se museli soustředit? Co byl pro vás možná problém v těch začátcích? První věc je, my jsme byli absolventi technických oborů. Dá se říct, že jsme se
primárně tedy soustředili na tu technickou stránku věci. A to nás málem stalo život. Takže po nějakém roce, roce a půl, kdy jsme intenzivně věnovali všechno technickému vývoji, snažili jsme se najmout dostatečnou kapacitu lidí k tomu, abychom dokončili, co jsme na začátku jak si chtěli uvést na trh. A to se nám ani po roce nedařilo. A skončilo to tak, že firma neměla finance na následující postup výplaty, takže jsme museli řešit v podstatě otázku, jak přežít a jestli vůbec chceme pokračovat dál, protože všichni tři společníci nejsme nějací výjimeční riskéři a spíše se díváme, co okolo je možné udělat co nejrychleji, nejjednoušeji, tak, aby to nebyly komplikace do budoucna hlavně. A proto jsme vybrali z té části, co jsme tehdy dělali, to, co bylo životaschopné. A to byla distribuce a prodej termovizních ručních kamer, protože těch činností na začátku firma dělala více a nevědělo se, co bude to hlavní gro. Takže jsme vzali vlastně to, co fungovalo jako jediné a začali jsme se věnovat, myslím, že určitě ze 70-80% čistému obchodu. Takže ten obchod vlastně nám úplně změnil strukturu a chování uvnitř firmy a to bylo obrat k lepšímu určitě. Čili pokud to správně chápu, doporučil byste asi ostatním nesoustředit se čistě jenom na tu technickou nebo produktovou část, ale nepodceňovat tu obchodní. Určitě. Já myslím, že to je i důvod, proč z těch 15 firem, co byla v inkubátoru, si myslím, že jsme jedni z mála, co vůbec přežili těch 10 let na trhu, protože ostatní řešili, byli výborní inženýři, myslím, že ta vývojová stránka byla na skvělé úrovni, ale neměli tu obchodní část a nedokázali ten produkt uvést na trh a nedokázali získat zákazníka. A v dnešní době už víme, že když zahajujeme nový vývoj nějakého produktu, tak musíme počítat, že je to pouze třetina, ten technický vývoj z celého koloběhu, jak úspěšně uvést nějaký produkt na trh. My jsme to zmiňovali už na začátku. Vy se asi nejvíc pyšníte tou unikátní termodynamickou kamerou pro drony. Mohl byste trošku více podrobněji popsat, o co vlastně jde a hlavně vysvětlit, jak se firmě České republiky podaří dosáhnout tady toho, aby vytvořila z celosvětového hlediska vlastně unikátní produkt? Určitě. Já možná začnu od konce té otázky. My, když jsme vlastně na počátku měli možnost sledovat ten trh, právě že jsme dodávali zákazníkům na českém a na slovenském trhu v podstatě hotové přístroje od jiného výrobce, tak jsme samozřejmě měli tu možnost zjišťovat, kde něco chybí, kde je díra na trhu. A říkali jsme si a pořád v hlavách, myslím, všech společníků bylo dělat něco vlastního. Přece jenom si myslíme, že Česká republika má málo nějaké high-end technologie a myslíme si, že jsme z toho schopni. Takže jsme po určité době si řekli, že bychom rádi uvedli přístroj, který na trhu chybí, a to byla právě ta termovizní kamera na drony, na bezpilotní letouny. Protože jednak jsme měli poptávky z českého trhu, věděli jsme, že ten český trh není úplně vzdálený od toho evropského, ty požadavky tam byly velmi podobné, a proto jsme se pustili vlastně zpětně znovu do vývoje a roztočili trošičku ten vývoj jako takový u nás. A ta kamera v podstatě slouží na detekci a měření a inspekci z výšek, hlavně z hlediska elektrického vedení, to znamená energetické společnosti, když kontrolují dálkové trasy, nebo pro aktuálně sledování suchosti půdy v zemědělství, tak, aby se dalo předcházet v podstatě a zefektivňovat některé procesy, které mezi náma tady jsou. Vaše termokamera je zajímavá i vzhledem k tomu, co v současnosti hodně tíží společnost celkově, a to je sucho. Můžete vysvětlit, jakým způsobem tenhle ten váš produkt může pomoct tu situaci řešit?
My jsme aktuálně uvedli úplně nový přístroj na trhu, který dokáže v reálném čase vyhodnocovat suchost půdy, v podstatě měřením stresu rostlin. To znamená, náš zákazník má možnost teďka aktuálně použít tuto technologii a sledovat nějaké pole nebo zemědělskou krajinu obecně tímto přístrojem a vyhodnocovat, jak efektivně využívat vodní zdroje. Takže snažíme se i do této oblasti proniknout a pomoct z hlediska efektivnosti a využívání vody. Zůstaňme prosím na chvilku u těch inovací, protože vývoj a inovace je pro vás strašně důležitá součást toho biznesu. Jakým způsobem se to dělá, aby firma dokázala být na špici toho, co se ve světě v oblasti svého oboru děje a ideálně ještě trošičku vepředu? Nesmíte jít brzo spát, podle mě, protože musíte si najít čas a podívat se, co je okolo vás. Ta kontrola toho trhu musí probíhat podle mě celý život v rámci té firmy. A samozřejmě všichni se musí zapojovat do sledování trendu. Někdo to může dělat častěji, někdo méně, ale podstatné je, že všichni z toho vedení nebo managementu nebo vlastníci, kteří jsou tam zapojeni, by se měli orientovat. Dokud to dělají, tak si troufnu říct, že můžou udržovat krok. Někdy je to obtížné, hlavně z hlediska českého prostředí, lidí a financí, ale jde to. V médiích jste zmiňovali, že vám určité potíže činí jakési administrativní problémy. Můžete upřesnit, co jste tím mysleli? Tak u nás je jedna z nejklíčovějších věcí dodat zařízení včas zákazníkovi a v co nejkratším termínu. Takže než se to zařízení k němu dostane, musí projít nějakým standardním kolečkem. Nejdříve část komponent zahraničí přijde k nám a prochází přes některé složky státu. Vzhledem k tomu, že jsou samozřejmě velmi vytížené, tak využívají maximální termíny. A tím se do značné míry komplikuje být úspěšný, protože dodací doby se potom prodlužují o několik týdnů. Podobné je to nejenom na vstupu do České republiky, ale i při exportu ven, protože technologie, které děláme, jsou takzvané zboží dvojího užití, to znamená, musí mít licenční vývozní povolení a ta situace je naprosto totožná. To znamená, i když my to zařízení úspěšně vyrobíme, otestujeme, zkontrolujeme, tak potom následně musí čekat několik týdnů, než to povolení dostane. Myslím si, že by bylo vhodné, aby stát investoval do lidí u těchto organizací a pomohl v podstatě českým výrobcům dostat se rychleji ven na ten konkrétní trh. Pro vás je naprosto stěžení export. Většina vaší produkce jde do zahraničí. Mohl byste říct něco k tomu, jakým způsobem se za hranicemi prosazujete? Co je pro vás to hlavní, díky čemu získáváte zahraniční trhy? Já si myslím, že aktuálně víc než 80% naší produkce jde do zahraničí, hlavně na evropský a asijský trh. A vzhledem k tomu, že ta technologie, kterou děláme, je kontrolovaná z hlediska státu a my plně dodržujeme zákony, tak nám neumožňuje se rozvíjet na některých trzích tak jednoduše, jak bychom chtěli. A ten export je pro nás v podstatě klíčový, protože český trh je relativně malý a dost konzervativní, se dá říct. Takže se snažíme aktuálně hlavně hledat partnery v zahraničí, což není úplně triviální, protože jsme pořád malá firma a troufnu si říct, že teprve hledáme postup, jak být úspěšní a dlouhodobě se udržet. Jemná inspirace jsou pro nás samozřejmě firmy z Ameriky nebo z nějakých vyspělých zemí v Evropě, ale přesto se nedostaneme k nějaké skutečné realitě, jak některé potenciální třeba německé firmy jsou schopné dostat se do Číny, jestli jim pomáhá stát, nebo naopak mají nějaké kontakty tam z minulosti. A to nás dost samozřejmě zbržďuje, protože produkty si myslím, že máme na
výborné úrovni, jsme schopni určitě konkurovat těm nejlepším, ale nemáme vhodný kontakt na daném teritoriu mimo Českou republiku. Takže v tuhle chvíli stavíte na čem především? Máme něco kolem 25 partnerů už, hlavně ve vyspělých státech, kde se samozřejmě hledá lépe, protože není tam komunikační bariéra z hlediska jazyků hlavně, ale ten potenciál vidíme i v jiných, na jiných územích a tam už je trošku horší se dostat samozřejmě. Prozraďte prosím, jaké máte plány do budoucna? Rádi bychom některé technologie, které aktuálně dodáváme ze zahraničí, zakomponovali do našeho současného portfolia. A hlavně chceme být zcela nezávislí na americké technologii, protože ta nás limituje z hlediska importu a bariér ze strany amerických úřadů. Takže se snažíme vyvinout nové senzory, tak abychom veškerou technologii měli u nás ve firmě pod kontrolou. Pane Kováři, děkuji vám za rozhovor. Děkuji. Vám děkuji za pozornost a těším se na setkání u dalších dílů Exportního zrcadla. Do té doby si můžete prohlédnout další videa z produkce Business Info, které najdete buď na našem YouTube kanále, nebo na webových stránkách.